Provedli jste moc hříchů a musíte teďka odčinit. Cože? My jsme zavřeni na nějakým bloku, Mikey, kde to jsme? Já nedělám hříchy, já nevím, co jí dělám. Ale děláš, prosím tě, pamatuješ se, jak jsi ukradl ten kečup v obchodě? Já vím, Mikey, to jsme ukradli spolu a myslím, že to tomu veličerovi nebude vadit, že ho ukradneme, co jsme si jako měli dát na párek? My jsme se ten půjčili, já mu to jdu hned vrátit, pust nás. Ale nepůjčili, už to byl týden a on mi volal, že vás mám tady zavřít. A jak se odsaď můžeme dostat pryč? Já chci jít zpátky dát Blockmancové s kasem. Chci vidět vaši spolupráci. Kopejte. Tak jo, já kopu Mikey, můj bože. Kopej ty, to je nuda kopání. To bude do nekonečna trvat, ach jo. Ježiši, to je nuda. Dělej těž, já už se odtud pryč, mě to nebaví. No, jablka. Jablka, pane bože, nedáte si nahoru jablko a pak byste nás mohl třeba pustit, nešlo by to, takový menší úplatek. Jabko, ty máš jabko od hada, zahoď ho. Co budeme jíst? Zahoď to jabko. A neposlouchej ho, nech si ho. Já si ho nechám. Ty jeden syčáku, za to jabko, nějak se s tím v životě nedostaneš. Ale mě to nezajímá, to jsou ale výmysly hloupý, jdem těžit. Jo, tak asi jo, my si to jabko necháme, pane, ať máme co jíst. Haha, výmysly, jo. Dívej se na toho chudáška, jak se tam těží. Co děláš ty, nube? Nech mě těžit. Já to jabko radši vyhodím. Můj bože, to... Mikey, tohle fakt není dobrý, návem si moje jabka. Klidně, aspoň budu mít víc jídla. Tak si je sněz, já nechci, aby mě zabil. Hodný bouchal. On jen vyhrožuje, jinak nic neudělá. Myslíš, jo? No, jasně, já to vím. Chceš mě naštvat? Já jdu zatím kopat. No, co dělá nějaký noob, to mě nezajímá, to úplně zabiju. Co budeš dělat tady s tím, hele? Tak mě ani nehytnul. Ona přijde. Můj bože, já nedostanu nějaký jídlo za to, že jsem vás poslechl, bože. To je jenom dobře, že jsi mě poslechl, kdyby ne, tak končíš. Ale já mám hlad, nedostanu nějaký jídlo, prosím. Tak jo, dostaneš. A jenom chleba. Děkuju, já mám fakt hlad. Mikey, koukej, prasátko. Tohle si musíme zabít, nebo já už nevím, tady překáží. Prosím, ještě nějaký další jídlo, už nemám životy. Tady máš to jabko. Ne, to jabko si neber. Když ho nezebereš, tak ho možná zabiju, tady je toho mojeho anžílka. Tady je jablko, já se ho nebudu dávat, vemte si ho. Tak jo, já ho zabiju, tak anděl, už není potřeba. Já skoro umřel, to bylo moc těsný, já už budu poslouchat, pane. Pecka, takhle se mi to líbí, tady máte chleby, rozdělte se. A kolik jsme jich dostali? Dva, tady máš jeden. Cože? Dva, ty přede mnou nebudeš upřímný? Tak možná tři, no. A to je moje čestka, tam se nedívej. Tam jich bylo 9, asi vezmu půlku, jo, Mikey, díky. Já jsem mu jich dával 12. To asi někde se ztratilo, co se dá dělat? Jdem radši stavět, ne? Ty se tady mám v životě nedostane, že si mi takhle budeš hát. Máme další jabko, já ho dám do té česky, protože ho nechci, jablka jsou špatný. Přesně, tak a tu bednu znič. Jo, už ji ničím. Tak budeme celý život jenom vyhazovat jabka a ničit bedny. Neřekl bych celý život, spíš tak 99 let. 99, tolika se ani nedožiju snad. A proč nás rovnou nepustíš, to je úplně nudný tady, já chci zpátky. Já mám brigádu. A co se ještě dobrého udělá, abych tě pustil? No, snědl jsem chleba, vyhodil jsem jablka, no, to stačí, ne? To je vypadá jak tvůj průměrný den, začni pracovat a začnete trošku spolupracovat. A co máme udělat? Mám 16 dřeva, mám 24 plenku, máme něco udělat? Prostě hrajte si, já vás budu pozorovat a jakmile zjistím, že už jste se fakt poučili ze svojich chyb, tak možná vám to prominu a pošlu vás zpátky domů. Teď spolu spolupracujeme, koukejte, dali jsme sem vodu, aby jsme mohli si podstavit ten jeden blok. To je ale málo spolupráce, málo. A co po nás chceš? No, taky nevím. Počkat, já vím co, Mikey, tady máš nástroj, se ti rychleji těží. Tady máš lopatku a tady máš krumpáč. Výborně. No, aspoň něco. Tak, kopej. Co to je? To je nějaká super česka, tam je další dřevo, super. To je bedna z lásky. Co jsi nám tam dal ty nás máš rád? Jo, za to, jak jsi mu dal ty nástroje. Teďka bys mi mohl postavit aspoň nějaký baráček. To by je, vždyť ty si dokážeš dům postavit svoji myslí, ne? Můžu, ale je to o tom, co ty pro mě uděláš, abych tě vůbec mohl pustit. Ale já to postavím, běž těžit. Tak budeme stavět spolu. Tady, ne, takhle to postavíme. Hliněný barák?
A tady máš barák, ještě ti udělám dveře, že jsi tak náročný. Kdo si myslíš, že já jsem, že mi tady budeš stavit barák? Tak, můžeš se jít ubytovat. Ten vypadá docela dobře, pojď to vyzkoušet. Víš, co si myslím o tom baráku hnusném? Teď je všechno zničený, co děláš, ty nube, ty nám úplně to všechno kazíš. Tohle se o tvém baráku myslím a jestli postavíš ještě jeden takovýhle barák, tak končíš úplně. Ne, mohl skončit i ty. Postavíme lepší barák, já se omluvám za mýho kamaráda, on je trošku nepříjemný. No, Mikey, chovej se milé. Řek, já jsem milý, on je moc náročný. Ne, Mikey, musíme postavit hezký barák, ne žádnej hliněn, ten by se nelíbil ani tobě, tak proč to děláš ostatním? Něco, co se nelíbí tobě, přece nebudeš dělat ostatním. Tak mě poučuj, jsi moje mamka, nebo co seš? To nejsem, ale tak jako snažím se udělat z tebe lepšího hráče. Já jsem nejlepší hráč, to mě stačí. Tvoje mamka je momentálně doma, chceš, abych jí zavolal, že tady děláš humbok? Tak jí klidně zavolej, ona nezvedá cizí čísla. Tak jí pošlu SMSku, váš syn je nevychovaný. Zakažte mu počítač na měsíc. No, to jí nepiš, ty nube. Pane, já se omluvám, že ruším vaši hádku a nedal byste mi nějaký dřevo, abych mohl dostavit ten váš barák? Na dostavení mojeho baráku, že jo? Jo, vašeho baráku, prosím. Tak jo, za to ti dám, to je dobrý nápad. Tak, koukněte se, jak je obří, líbí se vám? No líbí, ještě bys tam mohl dát tady tyhle gauče. Jasný, ať máte kde sedět pro vás všechno. A tuhle krásnou postýlku společně s touhle pecí a tímhle craftingem. Jo, pro vás to rád udělám a nemáte ještě nějaký, prosím, bloky na střechu? Střechu by si možná přál z jinačích bloků. Z jakých, já to předělám. Ten je otravnej. Otravnej, Mikey, takhle o něm nemluv. Co jsi to řekl? Že jste super, že to mám hrozně rád, těžení bloků. To je super, protože já si myslel, že jsem přeslechl něco jinačího. Ale to je nějaký chybnej, co já jsem... Neříkal nic takovýho. To byla další urážka nebo co? Ne, vy se samozřejmě nikdy nepletete, pane, moc omlouvám. Tak je to správně. A nechci, abyste zabili žádné moby na tomhle ostrově, to je přísně zakázané, stejně jako jíst jablko. Co, že ty mobové překáží? O můj bože, ty jsi nešiká s tím stavením té střechy. Dívej se, já tu ovci nezabiju, já jen zhodím do vojdu. To jsi dobře obešel. Mlátíží, co si to dovoluješ? Nech toho. Pojď do baráku. Asi zničí svůj barák. Mám. Vy zabijete tu ovci, pane. To je kráva za prvé a za druhé, já ji zabijet můžu. To je pokrytecký. Není, já si kdykoliv můžu spalnout další. Koukněte, tady jsem vám dal ten gauč. Krása, jak tam asi budu chodit, ale. Tady budou dveře, koukejte, já vám je tady vykopu a můžete tu chodit ven. Ten barák padá tak hnusně, ale aspoň něco. Ten je hnusný jak ty. O můj bože, Mikey. Klidni se. Jak se mám klidně, tady říkám pravdu, moc ne, omlouvám. Ne, pane, vám to sluší, máte krásný oblek. No přesně tak, chceš taky takovýhle? Jo. Dostaneš tady tuhle krásnou korunku jako princ. Díky, to vypadá fakt hezky. A co dostanu já? Ty? Ty dostaneš, tak možná to vojdu te hodím. A proč bys to dělal? Jak se dát nějaký dárek? Dárek na ten zapomeň. Třeba netherajtový armor. Nebo diamanty. Vy už to chcete moc, začínáte být nevděční za to, co máte, aby vás náhodou nepřišla na vás potopa. Ne, já jsem za to vděčný. Já vám tady už dělám dveře do baráku, pane. Proč jsi tam postavil tu zeď a teďka ji zase ničíš zpátky? Ty máš nějakou problém s pamětí nebo co? Já se omlouvám, já jsem to nedokázal dostatečně vypočítat. On je hrozný noob, pane, já se za ní moc omlouvám. Máš ve škole zaznámky, prosím tě. Já ve škole jedničky, hlavně z matiky. Počkej, aby náhodou nezavtoval pojí učitelce. Nevolejte jí. Podívám se ti do bakalářů. Ty máš 4, ty jsi mi lhal! Jo, přece za to stydím, mě to prostě nejde. Vám, že tohle ti naučí se správně učit, že budeš potom pilný žák. Možná bysme mohli začít tím, že ti dáme nějaké příklady, že už tady jsi a musíš tady stavět, tak bysme tě mohli trošku prozkoušet. Prozkoušet? Mikey, nechci se nechat vyzkoušet spíš ty? No, klidně, dej nějaký příklad. Ne, na něho přijde řada. Proč se mě bojíš, ty nube? No tak dobře, tak dávej příklady. Tak třeba... 2 plus 2. Mikey, pomůžeš mi? 4. Výborně, na to, že jsi 4, ty vlastně víš, jak vypadá 4, protože máš samé 4, haha. Proč se mi smějete?
Tak teďka něco těžšího, třeba 5+3. 7, 8. Osm, opravil se na poslední chvíli. Jo, ale opravil jsem se, to je hlavní, ne? Ano, přesně tak. No tak teďka ti dáme záludný příklad, jestli vůbec víš. 4×1, to už není plus ani minus, ale krát. Majky, co znamená krát? No, že máš jedničku a 4 jedničky vedle sebe jsou kolek. 4? Ano, jsem překvapený s tím, kolik toho víš. Jo, já jsem chytrej, když oni ve škole jsou na mě zasedlí, proto mám tak špatný známky. Tak jestli to tak fakt je, tak já se s tím asi promluvím, neboj. Jo, to byste měl, to se nedělal, to je špatný být na někoho zasedlej. No a teďka ty modrá hlavo. Chytej, haha, hube. Tohle si nebudeš zvykat. Co jsem udělal? Zhodil jsi mě. No tak ty jsi propadl, protože neumíš chodit. Tak, tady jsem ti dal psíčka, jestli se ho neučíš do minuty, tak na tebe asi pošlu další blesk. A co mám dělat s psem? No ochoč si ho. Ale tady nejsou žádný kosti. Něco vymyslete, aby byl váš. Asi ho mám zhodit do vojdu, ne? Ne, musím mu dát asi maso, ne vepřový. A třeba nemůžem zabíjet prasata. To je pravda. Ach jo, to byla zkouška, vy jste neměli dělat nic. Cože, já se omlouvám, tady je obětní ovce. To neznamená, že když vám mám úkol, tak porušíte všechny pravidla, co jste předtím měli. Bouchal to zase pokazil. Pardon, já se omlouvám, to je moje chyba, ne Mikeyho. Ponesu za to následky. Teďka se o toho psa budeš starat až do konce života. Tak jo. Ten pes zabil tu ovce, viděl jste to? A Mikey! A teď jde po mně. Hahaha, teďka zabij tebe. Co se, Mikey, pojď ven, ne, pojď ven, já ho tady zavřu. Au! Hahaha, tohle mě baví. Takhle to má být. Tak a je vevnitř, mám od něj pokoj, hloupej pes. Ale já tam mám jídlo, já se ho chci vzít. Já ti dám jídlo, tady máš. Ach jo, pes jeden. Takhle se mi to líbí, psíčku. On ho na nás podle mě poštval. Možná, protože jste nebyli na mě hodní. To mě zajímá, kolik má on hříchu, když je tak chytrej pořád. To by mě taky zajímalo. Komu by asi moje hříchy vadily? Mně to vadí hodně. To by to vadit nemusí, ty nemáš se mnou nic společného. Teďka toho psa klidně zabijte, mi je to jedno. Už jsem zábavu svoji měl. Ne, to je chyták, Mikey, to je chyták. Tak já ho zabiju, mně to nevadí. Jsem doufal, že tě pokouše trošku víc, aby to byla ještě větší zábava. No tak když už jsme vás poslouchali s tím psem a máte barák, tak nás už pustíte? Ne, to je ještě brzo na to. Ale už můžete. My tady stejně nemáme co dělat. Ale vám chybí zábava, jo? No jako už máme barák, co víc máme dělat? Sleduj, co pro vás mám! Co to bylo? Snížek! O můj co bože! Dělá? Co děláte, my nevíme, kde je teď ten blok? To je jenom dobře, protože pro vás mám další úkol. Teď to po něm můžem házet. Jo, zahrneme si koulovanou! Koulovaná! Ne, přestaňte! Koulovaná! Váš úkol udělám těžší, než měl být. A co to bude za úkol? Máte už nějaké semínka? Jo, nějaký mám jich 5. To je dobře, tak teďka postavte farmu a rozmnožte ty 2 krávy. Máme množit zvířata ještě v nějaké množírně, ale dobře, takže já si udělám motyku, tak. A někde tady musíme dát vodu, Mikey, kam ji dáme? To můžeme dát kamkoliv. Tak to dej sem. A tady sem dáme obilí a teď to tam zasadíme. A já mám kosti, takže to můžeme udělat hned. Ajo, to se vám moc pomohlo. Ach jo. To bylo úplně jednoduchý. Počkat, ještě musíme rozmnožit. Tak a tak, už budou mít dítě. Ukáž. Je, to je roztomilý. Fuj, to bylo nechutný, padej. Tak, dobrý. Dívej se, co dělá, co pořád on dělá. Každou dobrou věc musí zničit. Však já tady těžím, to nevidíš. Váš hnusný barák už mi přestává bavit. A co děláte, že to zhoří? Já musím. To je noob. Zhoří. Ne, já jsem omlouvám zastavil vodu. Ne, my máme vevnitř věci. O můj bože, to snad ne. Já už to jdu uhasit. Takhle to má vypadat. Tohle jsem přehnal. Pojďte sem. No, přestaň po mě střílet. Tak jako tohle bylo fakt přes čáru. Pojď zatím kopat, Mike, jako už mě začíná fakt štvát. Mě štve celou dobu. Já jsem mezi tím opravil ten barák. Pa,
paráda, moc děkuju. Zajímalo by mě, proč nám to jako dělá, proč nás tady jako zavřel, my si to vůbec nezasloužíme. On nám jen závidí, že máme kamarády a on nemá. No jako asi jo, to je jako veska, jsem taky nemá žádný kamarády kromě mě. Přesně tak, a Kida má ještě. Jo. Vy pomluváte svoje kamarády, zajímavá zádama, si myslíš, že já to neslyším? Já jsem jenom mluvil o svým nejlepším kamarádovi, to můžu, ne? Já jsem ne. O nikom nemluvil, já jsem svatý. Chcete vidět, co se stane, když se vyvrátíte do svého baráku zpátky? No, co? Tohle na něho pošlu. Co to, co a to co bylo? Co zase dělá ten nubák? Radši bych tam nechodil. Co to? Co se tady stalo? Kam zmizely ty bloky? A kam zmizel náš barák? Tak a teďka začnete odznova, doufám, že máte dostatek věcí. Ach jo, já musím vytěžit ten cobblestone, jak jsme tady zasekli. No, Mikey, pojď sem, ježi, to jsme si vůbec nezasloužili, tohle už přeháníte, pane. Ale zasloužili, za to, co jste dělali. On vůbec neumí hrát Minecraft, tenhle nubák. To, že jsme se bavili hnusně o Veskasovi, neznamená, že musíte zničit celý dům. Tohle bylo fakt moc. Začíná mi trošku hlad. Možná čas, abyste mi něco uvařili. My? Nás nebaví moc Mikeym vařit, pane. Tak to asi budete muset změnit. Tady máte pece. No, a co s tím máme dělat? A teď mi dostanete nějaké dobrůdky, se který budete vařit. Jaký jako? Chci, abyste mi připravili to nejlepší jídlo, co jste kdy viděli. Já mám rád jablka, ty zrovna dvě mám, dáte si tady. Ty mi zase dáváš ty jablka, chceš, abych tě zničil? Ne, to nechci. Houbová kráva, uděláme mu houbovou polívku, to si dá určitě rád. Tady máš různé jídla, různé pití, namíchej tu nejlepší kombinaci, co znáš. Tady, pane, houbová polívka, dáte si? Nechci. A tady máš nějaké bloky na nádhernou kuchyni. Tak dobře, musíme udělat kuchyň, Mikey, tak já ji udělám tady, jo? Jo, tak klidně. Pojď sem, ty kravičko. Nezabíjej ji. No, proč bych ji zabíjel? Podomí si ji sám, ale... Co s ní děláte? Tak, dám jí květinku krásně. A proč se k ní chováte tak hezky? To není holka, to je kráva. Ale je, tak. A teďka bych jí... Vy jste ji rozmnožil? A jsou tady dvě. Jaká to krásná polévka. On je úplně blázen, já už si pryč od něj. Jak se to udělal? Jak blázen. Nic divnýho, jsou úplně normální. Mikey, nemáš furnejsku? Jo, mám, tady máš tři. Tak jo, já to dám zatím do té kuchyně a můžeme něco uvařit. Pojď mi pomoct. Krab, uděláme pečenýho kraba. Já jsem kadám čestku mezi tím, tady máš hodně věcí. Jestli chceš, tak to máš tam dřevo. O můj bože, kolik tady materiálu. Tak uděláme pečenou krevetu. Jo, to jde, tak já upeču krevety. A k tomu bych udělal popcorn. Dělá se popcorn takhle. Jo, dělá. Aj, no, to se asi bude dělat. Popcorn s krevetama, to bude chutnat dobře, ne? No, to teda nevím. Tak co mám udělat ještě? Dej mu tam ještě nějakou zeleninu. Tak k tomu dáme rajčata a ještě sweet potatoes bychom mohli k tomu dát jako přílohu. Tomu bude podle mě hodně chutnat, já miluji batátový hranolky. Počkej, já ti tady udělám ceduly, ať všichni ví, co jsi. No, co jsem? Mikey, já ti pomůžu, pozor, Mikey, zachráním tě. Neboj! Umírám. Jo, dobrý, to bylo jednoduchý. Tak tohle si ty, podívej se na ty pece. Nejhorší kuchař? To, jak to mě... Jo, to si ty. Jo, tak chytej to rajče! Dobře umíš házet, ty nube. Pojď sem. Víš, že to může plýtvat jídlem a to se mi moc nelíbí, protože budu mít menší svačinku. Já se omlouvám, ale jako já jsem dobrý kuchař, takhle o mě nemluvte. Omluv se mu. Jo, omluv se mi. Já někomu se omluvit. Jsi hrozně zlej. Jo, to jo. Já už pro ní mám to jídlo. Pane, tak pojďte, já vám teď naservíruji jídlo jako správný kuchař. Tak jo, ještě mi postav ale, kde si můžu najíst, tak? A tady máš ještě stůl pro mě. Jo, díky. Mikey, budeme k němu jako kuchaři, ne? Ale já k němu nechci jít pracovat. Já mám lepší práci než tady s tímhle noobem. Jakou práci máš lepší? To je blbost. No já prodávám zvířátka. Komu asi? No, lidem na doma. Zvláštní. Tak, pane, usaďte se do naší luxusní restaurace. Tohle restaurace ubouchala a Mikeyho. A děláme tady ty nejlepší pokrmy na světě. Aha, tak mi něco přines. Já tady něco nesu, tady máte uhlí. Jo, no. Tak tohle, ale tohle už mě fakt jako chcete naštvat. Ne, tady je pravý jídlo, takže já vám tady nesu jako předkrm. Si můžete dát kraba, to je předkrm.
on není ale uvařený, mám taky pocit. To je krabí sushi, že jo, Mikey? Jo, já nevím, co má pořád za problém. Krabí sushi, jak to se omlouvám, to jsem v životě neslyšel. No, není to až tak hrůzné, ale nebudu to rozhodně dojídat. Počkám si na to lepší. No tak teď jdeme na hlavní chod a to je tady ta kreveta s popcornem. Káš, popcorn se dám rád, to bude zákusek, mňam. Ne, zákusek máme taky, pane. No tak jo, a tady tahle kreveta, ta je aspoň upečená. Tak, ale tím ani zdaleka nekončíme, teď po hlavním jídle máme vystoupení. Mikey, pojď ho nějak pobavit, ať chápeš, že je to taková plnohodnotná večeře se zábavou. Jak ho mám pobavit, on je hrozně nudný. Říkej nějaký vtipy. Nějaký vtipy, jo. Tohle má být komik, jo. Jo, on je nejlepší komik ve městě. Pozor, tady ta kráva vás ruší. A o čem chcete vtipy? O čem bych sem chtěl vtipy? O tom, jak jste hloupí třeba. jako asi vtipy o hlupácích, no. Tak mezi tím já vám dám občerstvení. Tady nějaký pití, co si můžete dát k těm džusům. Jablečný džus. Není to jablko, je to jablečný džus a je to ze zelených jablek, ne z červených. To je dobře, už jsem je málem vylekal. A tady k tomu můžete přikusovat nějaký ostružiny, k tomu, jak bude Mikey vás bavit. No díky, to je super. Tak já vám dářu ten vtip, jo? Tak jo, povídej. Když jsem byl dítě, celé noci jsem se modlil, aby mi Bůh seslal nové kolo. Pak jsem pochopil, že takhle Bůh nepracuje. Tak jsem kolo ukradl a požádal ho o odpuštění. Co? Já si ten mladý srandu a hnedka budu zpátky. Já se omlouvám, Mikey, co děláš? Měl jsi říct s tím o hlupácích, ne tohle. Čak to je hloupý, ne? Tak to bylo jako o hlupácích. Já se bojím, že bude naštvaný, jo. Můj bože, Mikey, ty jsi to fakt přehnal. Rychle si musíme postavit nějaký barák, kde se schováme, co když na nás pošle nějakou kletbu. Jsem zpátky, tak díky moc, že jsi mě na to upozornil. Tomu dítěti už jsem to kolo vzal zpátky a zničil jsem mu ho. Chudák dítě, to nebylo moc hezký. Nemá ty kola krást, já bych mu ho někdy donesl, ale neměl jsem asi zrovna čas. No a máš čas nás odníst odtud? Odníst vás odtud? Ještě mám pro vás pár úkolů. No ona stejně ještě neskončila ta večeře, pane, posaďte se, mám dezertík. Tak tady máš pultíček, s kterou mi můžeš odvykládat ty vtipy. Jako já mám říkat vtipy? No klidně můžeš ty, nebo jestli ta modrá hlava začne, to je mi jedno. No a jako dezert, tady máte takovej mix všeho možného, a říká se tomu ultra salát, jo? Okay, aspoň to mohlo být v nějaké mixce zajímavé. Melony už jsem dlouho neměl, meruňky už vůbec a ančovičku. A ty mi zrovna nechutnají, ty si klidně sněs. Díky. A Mikey, tak mám mu říkat ty vtipy já? Jo, říkám nějaký hodně dobrý vtipy. Co o tom, jak neumí hrát Minecraft? Ne, to snad nebudu dělat. Tak připravte si, že se dneska budete fakt hodně smát. Tak jo, jsem připravený. Máte rád zvířátka? Jo, celkem jo. Tak poslouchejte, já vám řeknu takový vtip o žábách. Tak jo, kuňk, jsem ready. To bylo trapný. Teda ne, vtipný. Jo, já vím, že já jsem jenom vtipný. Tak povídej si dvě žáby a ta jedna říká té druhé. Žábo, mě je nějak špatně. A to druhá řekne. No, vždyť já to vidím, jsi nějaká zelená. Já to chápu, protože zelená žaba, jo. Mikey, byl to dobrý vtip? Jo, jasně, že byl, hlavně se směje, já už si pryč. Jo, pane, chcete další? Tak poslední, potom má pro vás další úkol. Tak co třeba nějaký vtip o žralocích? No klidně. Mikey! Můj bože, Creeper, pozor! To mě trošku vyděsil, ale nic se nestalo. Kdybys byl hodnější, tak se mohl i zastavit. Pardon, já jdu na ten vtip. V moři plavou dva žraloci a najednou vidí surfaře. No a co se potom stalo? A ten jeden říká, hele, svačinka! A víte, co řekne ten druhej? No, co? A dokonce na tácku. Chápete, jakože ten surf je ten tácek. A jo... No ti žraloci, tím je strašně štou, oni zabíjí každého člověka, co vidí. Pardon, já jsem vybral si špatný vtip. Ne, ukážme tím žralokům, jak to tady funguje, když někoho naštvou. Tady máš sklo, postav mi akvárko. Akvárko, Mikey, pojď mi pomoct. A kam postavíme to akvárko, třeba na tohle? To je mi jedno, kam ho postavíte, no majte akvárko, já vám něco ukážu, co se stane se žralokama, když jsou neposlušní. No to mě zajímá, jo, tak to uděláme na ten bedrock, to bude dobrý, to bude první bedrockový akvárko, to bude nezničitelný. Tak, uděláme to okolo a pak tam musíme dát vodu. Doufám, že se zvířátkom nic nestane v tom akvárku. Uvidíte. Mikey, ty se aspoň poprvé po dlouhé době vykoupeš, co? Když budeme mít akvárko plný vody.
Já se koupu furt, o čem tam mluvíš? Mikey, jednou za dva týdny není furt. Ale neříkej to tady tomuhle týpkovi. Já už to vím dopředu, já jsem to cítil od toho momentu, co jsem ti tady přinesl. Ale co jen vymýšlíš? No, Mikey, fakt docela smrdíš. Nechte mě bejt, já jdu pryč od vás, mě nezajímáte. No, ne, hlavně neskákej dolů, já tady nechci být sám. To už je docela krásná akvárko, tady máš ještě nějaké kyblíčky s vodou. No, to musím jako vyplnit já, proč to nevyplníte vy? A stačí tam dát jenom trošku vody. Oh, můj bože, tak já jdu na to, tak a tak, je to vyplněný. Ty máš konečně vodu? Jo, mám, tak počkej, jednu vezmu pro tebe, na, můžeme něco zasadit. Konečně. No, a proč jste chtěl to akvárko? Sledujte, tak, vidíte toho žraloka krásného. Je, Mikey žralok, dívej! No, a co, kam zmizel? Tak, ale tím to nekončí. Ještě aspoň jedno žraloka, ať vám ukážu, jak to tady probíhá. To jsou teď ti malinci, oni jsou strašně zlí. Nejsou. Jsou roztomilí. Co děláte? Tohle s nima uděláme. Tohle se dělá, když se na ostatní lidi zlí. No ne, to se nedělá. Ty jsi zlej na všechny jenom. Jaká pravidla jste se dneska naučili? No, že nemám být zlej na lidi a mám říkat vtipný vtipy. A že jsi šnup. To zase dneska nenaučili a nejíst hlavně jablka. Já už žádný nemám. Já už taky nemám žádný jabko, i když bych si rád dal. Dobře, protože teďka pro vás mám tady další úkol. Jaký? Kdo se ujme, postavíš mi schody do nebe. No, my se to ujmeme společně, protože jsme se naučili, že máme spolupracovat, že Mikey? No jo, jasně, hlavně až už jdem pryč. Výborně, vy jste se fakt dneska úžasně něco naučili. A ty schody musíme udělat jako asi fakt hodně vysoký, ježiši. A nestačí to udělat schody a prostě po jednom bloku? Ne. Asi musí být dost luxusní, protože jinak bychom mohli spadnout. Pokládej ty bloky opatrně a ty tam mezi tím dávej přesně tak ty schody. Tohle je dobrá spolupráce, že? No je, to je super. Já jsem tak dobrý, jak to dělám? To zní docela namyšleně, není to špatně? Ach jo, no to by ti mělo spíš tobě vadit, já ty schody nestavím. Mně to nevadí, já vím, že Mikey je nejlepší, lepší než ten po veskaz, co? Přesně tak. Veskaz nic neumí, že jo? To bych asi měl zavolat, než přijdete domů, ať ví, co tady o něm povídáte. Nevím, fakt zavoláte? Nazdaro, Veskaz, mám tady Mikeyho a Bouchala a vykladají o tebe celkem špatné věci, tak jakmile se vrátí já, tak by se mohli zmlátit klidně, máš ode mě to povolené. Fakt jo, tak já mu zatím odstraním YouTube kanál a smažu mu blok, man, co na to říkáš? Pecka, to zní výborně. Ne, nemaže. Položeno, už tě podle mě neslyšel. Podle mě to slyšel, Veskaz by mi YouTube kanál nikdy nesmazal. No, už můžete přestat s těma schodama. Počkat, ještě mám nějaký bloky, tak to doděláme. Já mám ještě 40 schodů. Práce ještě nekončí, já nevím, jako prodlužete se ty schody ty vy. No, tak co máme dělat? Tak, teďka použijte tady tuhle vlnu a postavte mi tady větší platformu. Proč zrovna z vlny? Protože vlna je jak mráček, hebka. A vlna je hlavně smrdí jak oveskaz. No, on dostal strašně moc vlny, jak to, že se nerozdělil s tebou. Mikey, vlnu prosím. To je noob, najdi si vlastní. On mi nechce dát. Nebo já ti dám, už jsem pro něho vymyslel takový trestíček potom. Díky za volnu. Tak, teď to musíme celý vyplnit, aby se podle mě pohodlně leželo, nepůjdeme se hodit šlofíka, Mikey. Žádného šlofíka si nebudeš dávat. Au, pardon. Ale já bych se radši lehnul, Bouchala. Jo, to je moje. Tyhle bloky ne, ty dej Bouchalovi. Co, proč má Bouchal zlato a já ne? Proč ty dostaneš tady tyhle bloky, ty jsou taky super, ne? A ty nechci, ty si nech ty nube, to je hnusný. Vrať mu ty gold bloky, jinak tě zničím. Ale on má ty gold bloky a nic nemám. Jo, já vlastně mám, pardon. Výborně, tak tady na téhle straně mi postav takovou bránu zlatou. Dobře, tak já jdu na to, má být hodně monumentální. Celkem jo, a ty mi postav na druhé straně z těch červených. Počkej Bouch, ale ušetříme, já tady dám něco z cobblestone, co ho nevšimne. Co to děláš? Nevšimne, co děláš, jak to ničí naší práce, my spolupracujeme. Já vám to tady odpálím. Co děláš? Mám to tady odpálit, tady touhle minou. Ne, prosím, zničte tu minu, já nechci umřít. Já tady použiju radši jenom tady tuhle. Co to udělá? Tak. Proč to děláte, jako já se to nemůžu, co dělám, Mikey? Tak, ty mi postav tuhle bránu
a ty tu červenou, ať vypadá klidně i podobně, to je jedno. To je hodně dobrá, že? Jo, vypadá celkem krásně, ty si zasloužíš. Může se pojat na souseda, jak staví tu červenou. Jemu to taky jde, Mike, je skvělej stavitel. Za to by si zasloužil like, jak mu to jde. No to by si zasloužil. No, moc to nedopadlo, ale to nevadí. Tak, nevadí. Tak, ještě vám tady udělám takovou ohrádku a každý si stopněte pod tu bránu. Tebe tady taky zavřu. A co za to dostanu? Ty jsi postavil takhle krásně zlatou a ty jsi takhle postavil krásně červenou, víš proč? Protože jsem nejlepší. Ne, protože jdeš do pekla. No tak já jdu pryč, to mě nebaví. Já jsem věděl, že si nepokusíš utéct. No už jsem venku. Pojď zpátky. Já jdu do nebe, mě to nezajímá. Ne, nejdeš. No a můžeme jet. Chceš tohle ještě vidět, nebo už tě mám teleportnout zpátky na normální svět? Já bych to rád viděl, tak já se půjdu podívat odsud. Tak jo. Co se děje? Ty, který posedáš zlem, skonči s tím zlem, jinak se do normálního světa nikdy nevrátíš. Dívej se na něho. Nějak blbě, pomoc. Takhle to má vypadat. Prosím, zachraňte ho, když umře. Ale kašlat na něho, ty chceš radši domů, ne? No já nevím, já mám svého kamaráda rád, bez něj neodejdu. Jak já ti ho pošlu, já se tady ještě týden vychovám. Dobře, a jak se dostanu domů? Takhle, sleduj, ahoj. Ahoj, už jdu zpátky na zemi, nakupuj to na poukašem.cz.